Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si sem k rozhovoru pozvala další inspirativní a velmi živou ženu mnoha profesí, Janu Černou. Jana je terapeutka, je malířka, spisovatelka, básnířka, umí toho opravdu hodně a já jsem moc ráda, že dneska přijala pozvání sem k rozhovoru a vítám ji tady. Ahoj Jani, jsem ráda, že jsi tady. Ahoj Jani, já taky děkuji vám za pozvání. Chceš ještě něco dodat k tomu tvému představení? Myslím, že bylo vyčerpávající a trefné, přesné. Podnikatelka, maminka, ještě k tomu. Maminka, ano, to jsem zapomněla. Jani, my už se známe nějakou dobu, já o tobě vím, že moc ráda cestuješ a občas cestuješ i sama. A chtěla bych se tě zeptat vlastně na ty tvoje začátky se solo cestováním. Kdy jsi začala, kdy jsi jela poprvé, kam to bylo a jak to vlastně probíhalo tehdy? Cestuju ráda, to máš pravdu. Nejčastější moje cesty, které jsou o samotě, jsou cesty do nitra duše, dovnitř mých emocí a myšlenek. Tam jsou úplně nejčastější. A když jsme se spolu bavili o tom, která z těch cest je nejzajímavější, tak já jsem ti říkala o cestě do tmy, kde jsem vlastně absolvovala týden pobyt ve tmě. Tam jsem pochopitelně musela jet sama, to nešlo jinak, protože po takovéhle cestě tam, to se děje jenom o samotě. Týden jsem si pobyla sama bez toho, aniž bych s někým mluvila, někoho viděla, telefon byl vypnutý. Bylo to ještě jako obohaceno tím, že byla všude tma. Obohaceno. To bylo výborným jídlem. To bylo vynikající, byla to roztrava a ta paní, která ji připravovala, to bylo teda excelentní záležitost. Takže během tohohle z toho týdne to byla jako nejzajímavější cesta, kterou jsem absolvovala o samotě. Mm-hmm. Tak to máme trošku jiný styl cesty, než na který jsme zvyklí. A dokázala bys to třeba srovnat, jaký to je, protože já jsem sama ve tmě nebyla, nebo teda takhle, když si doma zasnu světlo, tak sama ve tmě občas jsem, ale ne, že bych v tom trávila několik dní. Jak dlouho jsi v ní vlastně byla? To si asi možná říkala, jenom jsem to nezaregistrala. Týden jsi byla, nebo? Byl to týden, ano, trvalo to týden, bylo to od soboty do soboty. Když jsem tam přijela, tak jsem byla v takové jako super náladě, protože jsem se moc těšila, tak proběhly obavy na straně těch zřizovatelů, jestli náhodou nejsem jako na drogách. Jo. No, protože to u nich jako nebývá zvykem, že by lidi jako přijali a těšili se tak strašně moc na tmu. Zpravidla jako u lidí bývají obavy z toho, jestli to zvládnou a co se s nima bude dít. Takže já jsem tam přijela v takové jako dobré náladě, nebo respektive mi tam tenkrát bývalý manžel přivezl. Předal a začala cesta, která skončila s tím, teda, že jsem sama, nebo skončila tím, že jsem sama odjížděla vlakem zpátky domů, protože jsem jako ještě měla potřebu být sama. A byla ještě ve větší a lepší náladě, než když jsem tam přijela. Tak to je krásný.
A dovedla bys třeba srovnat to, protože tohle zní jako úplně moc intenzivní solo cesta, opravdu, že jsi tam neměla Tak vůbec jo. nikoho, vlastně si ani neviděla ani žádný okolí, což je normálně, když někam cestujeme, tak aspoň tam nějaký okolí máme, máme tam další lidi, s kterými se můžeme bavit, i když na začátku je třeba neznáme. Ale v té tmě jsi neměla vlastně vůbec nic. To bylo tak intenzivní, že jsi tam byla opravdu jenom sama za sebe. Dovedla bys to třeba srovnat s tím, když jedeš někam sama, takhle jako geograficky, jako by v tom klasickém pojetí? No Co bylo jasně, když jinak? jdeš někam sama, tak je to plné interakcí s různými lidmi. Je to plné komunikace. Fakt plné, protože i když jdeš sama, tak jsi neustále nucena s někým interagovat, s někým mluvit, o něčem si povídat, něco si zařizovat, něco si vyřizovat. Jsi nucena minimálně si objednat jídlo, jo? Nebo hotel, nebo ubytování. Jsi nucena postarat se prostě o to, co chceš zažít. I kdyby si měla jít koupit vstupenky na nějaký, že prohlídku hradu, nebo to je jedno. Když to tady vlastně nemluvíš vůbec s nikým, ale velmi hlasitě na tebe řvou tvoje myšlenky. Potýkáš se s těmi dobrými, s těmi špatnými, promítají se tam vzpomínky, je to hodně o vzpomínkách a hodně o představách o budoucnosti, co a jak. Takže tohle to všechno se ti míchá, až nakonec zjistíš, že to není možné, že by si se mohla taky zbláznit, když budeš furt na něco vzpomínat a nebo pořád být někde v budoucnosti. Nakonec tě to dovede do té přítomnosti, do toho tady a teď, protože ta komunikace je tam také velmi intenzivní, ale odehrává se jenom uvnitř tvé hlavy. Takže v Komunikuješ tom je ten teď rozdíl. jenom sama se sebou a zkoumáš sama sebe. Přesně tak. Ta komunikace je intenzivní, ale beze slov. Jo, stejně tak, jako když jedeš někam, vyjíždíš na výlet, opravdu geograficky dojedeš z místa A do místa B, tak ta komunikace je tam také dost, ale je skrze slova. Jo, tady myslím, že z toho vyplývá takové jako spíš uklidnění pro ženy, které solo cestují ne do tmy, ale kamkoliv po světě, že vlastně, nebo pro ty, které se teprve chystají na tu svoji první cestu, že vlastně na té cestě po světě nikdy nejsme sami, že vždycky tam jsou další lidé a nejsme tam osamocení, vždycky si minimálně jsme nuceni ty věci jít vyřídit, takže ten kontakt s ostatními lidmi tam je. A není to tak intenzivní jako v té tmě, ale za mě, já tam vidím obrovskou paralelu v tom, že i když cestuji sama po tom světě, nebo někam sama jedu, tak k tomu sebepoznání dochází i tak. Určitě to není tak intenzivní jako v té tmě. Jednoznačně. Ale vlastně tím, že člověk se musí na sebe spolehnout a i když třeba není takový komunikativní typ, jak někteří jiní, tak prostě musí do toho jít a tu komunikaci si vyhledat. A často je to mnohem jednodušší, než si člověk na začátku myslí, protože... Musí absolvovat tu komunikaci, jo. Ale Ano. ještě ty jsi říkala to, že se stýkáš s mnoha lidmi, tak v té tmě, ve finále, se také stýkáš s mnoha lidmi. Ale ty lidi nejsou fyzicky přítomní, jsou to fiktivní postavičky uvnitř mozku nebo mysli. Takže stýkáš se opravdu s mnoha lidmi a vedeš zrovna tak rozhovory. Nejsou možná jako nejsou možná jako aktuální typu potřebuji si zařídit jízdenku někam, ale spíš se tam vypořádáváš s nějakýma svýma emocema, možná křivdama nebo možná touhama, ale lidí okolo tebe ve tmě je také celá řada. Jenom nejsou vidět. Tak to je teď zajímavá informace pro mě. Jsou fiktivní, ale opravdu, opravdu jsou. Myslíš tím teda jakoby takové ty vnitřní dialogy, že vedeš jakoby, buď to jakoby s různýma vlastně jakoby nějakými archetypy v sobě, anebo i s těmi ostatními lidmi, který jako normálně zdraví Realitě znám. znáš a říkáš si, co by tak bylo, nebo jako de facto řešíš tam nějaké věci s nima. Přesně tak. Jo. Někdy,
někdy jako pociťuješ hluboký vděk těm lidem a někdy pociťuješ pochopitelně i opačné pocity, že? Takže jdeš tam velmi do hloubky, což se asi při normálním cestování po světě nestane. Tam si myslím, že hluboká témata jako nelze rozebírat a nedostaneš se s nikým, koho potkáš nějak do hloubky, tam to zůstává spíše po povrchu. Ale můžeš zrovna tak skrze cestování po světě velmi poznat sám sebe. Jo? To je jasné, že najednou zjistíme naše schopnosti, uvědomíme si jako to, jak ve finále silné jsme, co všechno si dokážeme zařídit, co všechno si dokážeme vykomunikovat. A ta hrdost na to, že si to zařídíme sami, to je něco, co přispívá k našemu kladnému sebehodnocení a to se počítá. Jo, jo, s tím úplně souhlasím. Ty jsi to řekla teďka moc pěkně a já právě to solo cestování vidím i jako takového moc pěkného zvedače sebevědomí, protože opravdu, ať už člověk prostě jde, tak vždycky jde do něčeho neznámého a zjistí, že prostě tady se posunul, to si zase vyřídil, tohle zvládnul a cítí se čím dál líp i vlastně tím, že se třeba dává do komunikace, do řeči s lidma, který předtím neznal a zjišťuje prostě další možnosti a no, je to tak, řekla jsi to moc pěkně, Jani. No. Jenom jestli k tomu. No, promiň. Tak možná bych chtěla dodat, cestovala jsem, takže jsem jela, ale připojila jsem se ke skupině, často jsme jezdili do Indie a chtěla bych jenom upozornit na to, na určité úskalí, že ne vždy je konkrétně pro ženu dobré, aby byla sama. Protože Evropa je velmi kultivovaný kontinent, kde se muži chovají civilizovaně a dochází tady ke znásilněním nebo něčemu podobnému jako prakticky zřídka. Ale jsou kontinenty, kde tahle ta kultura ještě pořád trošku pokulhává a nebo jsou ti lidé jinak nastavení. Konkrétně v té Indii vlastně já jsem tam nikdy nešla nikam sama. Tak jenom to je taková, jako, takový point, na který bych chtěla upozornit, že cestujeme-li po Evropě, tak je to prima. Možná cestujeme-li po Severní Americe, tak je to prima, protože jsou to prostě jiné světy. Určitě i Austrálie je rozvinutý kontinent, kde tohle to jako lze. Ale Asie nebo Afrika jsou kontinenty, které fungují na jiné bázi. Muži jsou tam ženy jsou tam jinak vnímané. A myslím si, že tady v této oblasti by ženy asi úplně samy být neměly. Jo? Nebo státy typu jako Afghánistán, které nejsou jako úplně pro tu ženu bezpečné. Jo. Jani, i to jsem ráda, že tady přinášíš ještě vlastně tady ten point. Já s tím úplně souhlasím a taky si nemyslím, že je úplně dobrý jakoby hurá si najít místo na mapě a okamžitě tam vyrazit, ale že je vždycky dobrý se mrknout, kam to vlastně chci jet, trošku se připravit, podívat se, co je tam vlastně za kultura, jak je to tam běžné, nebo co je tam vlastně běžné, jak to tam chodí a trošku si rozmyslet, jestli to pro mě jako samotnou ženou vůbec dává smysl. No, s tím určitě souhlasím. Ale pokud jako, dává, tak, tak je to jenom fajn. Možná, fakt by bylo dobré, jako než se ženy rozhodnou jet do nějaké Euroázie, než se rozhodnou někam jet, tak aby si zjistili informace o tom, jaká je tam prostě kultura, protože Asiati jsou tací, že je to potřeba se tam chodit zahalená, jako není možné tam jet v šortkách a v tričku, že jo, to je. A protože no jako... je dobré, když... Myslím si, že sebe... Nebo tak ještě. Myslím si, že seberozvoj může zajít evropská žena v rámci našeho kontinentu, případně ještě té Severní Ameriky nebo Austrálie, kde to prostě kultivované je. Tak v tomhle případě může dojít k jejímu seberozvoji a načerpání velmi pozitivních zkušeností a získání určitého sebevědomí, vědomí toho, kým jsem, co dokážu, co umím. Ale může se to stát velmi nebezpečným v momentě, kdy se nastavují státy, kde jsou náboženství typu islám a nebo vlastně do těch islámských kultur celkově, a to je právě nejvíc Asie, Afrika, takže tam, kde ten islám převládá, tak to pro nás prostě bezpečné není.
No, jo, já určitě souhlasím s tím, že je potřeba se podívat vždycky, kam jedu, na ty zvyklosti, zjistit si kulturu, zjistit se, i když jedu do těch bezpečnějších částí země, tak si zjistit, jaký jsou tam zvyklosti, jestli je normální tam přijet v tom, v čem tam chci přijet, nebo prostě běžně se chodí v něčem jiném, že jo, že běžné i v Evropě, že třeba do některých kostelů nebo historických památek se musíme taky obléct nebo přioblect trošku jinak, než chodíme okolo, že není normální v tom plážovém běhnout úplně kamkoliv. A Jasně. stejně tak to platí vlastně i všude možně po země kouli s těma základnějšíma věcma. Já asi nechci zacházet do nějaké konkretizace a házet třeba Jdeme celý respektovat do kulturu. jednoho pytle, ale určitě je dobrý se tady na ty věci vždycky podívat, kam cestuju a jestli se tam budu cítit bezpečně, už to nějak zhodnotit dopředu, podívat se třeba, jaké zkušenosti tam měli jiní a dávat si pozor tady na to, to určitě ano. No. Já bych to jako shrnula, respektovat kulturu a vyhýbat se islámským zemím, jako tam bych sama asi úplně. Je to risk malinko. Je to risk, no, ale jinak v rámci toho cestování, tak já vřele doporučuji cestu do sebe a do tmy. To je jako skvělý. To by se ve tmě líbilo. Moc. Já bych to osobně chtěla zopakovat znova. Ale ne, že problém, to není, ale určitou roli tady hraje faktor toho času. Že je potřeba na to si udělat čas. To je jasný, že si člověk rozmyslí, jestli ten týden věnuje tomu, že pojede do té tmy, kde je sám se sebou a i když věřím, že je to hustý a že asi to mnohému třeba v tobě pomohlo. Nebo Normálně. je to tak, že opravdu jsi v sobě vyřešila nějaký ty věci během té tmy, toho pobytu ve tmě? Pochopila jsem práci s myšlenkami, pochopila jsem, co vlastně myšlenky umí, ale musím říct, že jsem se odsaď vrátila jako hrdá žena, jako velmi hrdá žena, že jsem to zvládla. Že jsem to dala. Takže to Vlastně bylo jsem zase dala. hodně o tom sebevědomí a možná i Velmi. víc, než když Ale jste ve světě. no, je to sebevědomí, velmi si tam uvědomíš sebe. Velmi si uvědomíš, kým seš, kdo seš a jak funguješ. Máš tam určité vhledy do principů fungování tohohle světa, které se ti za normálních okolností, když jsi rozptýlená jako mnoha podněty zvenka, mnoha lidmi, telefonem, zvuky, obrazy, pachy, které se ti jako nemohou vyjevit. To není možné. Aby se mohly vyjevit určité zákonitosti nebo principy nebo něco hlubšího, tak je potřeba prostě uvolnění a hluboké koncentrace a být nevyrušováno. No, Tak a to tak. často není jednoduchý najít, takže cesta do tmy může být řešením. No, tak jo, Jani. Jen já už koukám, že si povídáme zhruba 20 minut, takže se blížíme do Že? finále. No, utíká to vždycky a utíká to rychle. A já se tě teda ještě zeptám, co bys ženám doporučila, co se týká solo cestování, ať už do tmy nebo kamkoliv po světě. Máš nějaký tip, radu, něco, co bys jim chtěla říct? No, já už jsem to zmínila, jednak respektovat kulturu té země, za mě vyhýbat se jako islámským státům, tam asi nejezdit úplně sama. A doporučila bych jim jako, aby si to užili. Aby si to užili, aby si to udělali tak hezké, že z toho budou čerpat následující léta. Aby se na to koukali jako pozitivně i na ty negativní zážitky případně, aby zjistili, k čemu byly dobré. Takže nebát se jako být sama, no, to určitě ne. To je vlastně skvělé. Krásný, Janí. Tak jo, já ti moc děkuju za nejen hezký závěr, ale pěkné popovídání. Děkuju, že jsi přišla do rozhovoru a věřím, že i ostatní ženy si v tom našly něco pro sebe, něco, co jim do budoucna pomůže.
A budu se na tebe těšit třeba zase někdy jindy a na vás ostatní na potkávání ve skupině solo cestovatelky nebo při nějaké další akci. A pokud se na nás díváš, nějaká další ženoty, která ještě nejsi s náma v komunitě solo cestovatelek a taky ráda cestuješ, ráda sama cestuješ nebo bys to chtěla někdy zkusit a ještě ses neodhodlala, tak tě srdečně zvu, připoj se k nám do facebookové skupiny solo cestovatelky. Děkuji vám všem za pozornost a mějte se hezky. Ahoj, Jani, taky ahoj. Také děkuji vám za pozvání a přeju všem, ať se mají hezky.